Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Pošumavský automotoklub Klatovy oslavil 90. výročí svého založení. Při této příležitosti se konal slavnostní večer v sále místní střední školy zemědělské a potravinářské. Plný sál opravdu členů Pošumavského automotoklubu, hostů, sponzorů i VIP návštěvníků byl určitě poděkováním i pro Pošumavský automotoklub za tu činnost, kterou vykonává v poslední letech a vykonávat bude. Zajímavé a určitě a milé bylo ocenění pracovníků, řekl bych spíš takových těch aktivních členů Pošumavského automotoklubu za minulé období a poděkování firmám, společnostem a sponzorům. Ta činnost autoklubu je hlavně sportovní. Samozřejmě nejznámější jsou asi obě dvě naše velké rally, Rally Šumava a Historic Vltava Rally. Spolupořádáme Rally Wiesbaden v České republice, účastníme se i dalších sportovních podniků v České republice, ať už je to Agropa Rally Pačejov, Rally Český Krumlov, Rally Příbram a dokonce i Rally Barom, kde jezdíme inspekční vozidla. V letošním roce jsme si po roční přestávce opět zopakovali závody do vrchu, ty jsou teda až v Prachaticích, protože poblíž Klatov není žádný odpovídající kopec, který by vyhovoval mistrovství České republiky v závodu automobilů do vrchu. Mimo to část našich členů jsou vlastně členy Historik Veterán klubu při Pošumavském automotoklubu a ti organizují jízdu Klatovském, což je vlastně setkání majitelů, veteránů a historických vozů. Kromě toho se snažíme pracovat s mládeží, podporujeme motokrosaře, podporujeme děti ve věku od 6 do 17 let. Mimo to se snažíme spolupracovat i se školami, kde se snažíme učit děcka pohybovat se bezpečně v silničním provozu. Celá řada generací se těší na 3 dny v roce, kdy vyvrcholí dlouhodobé přípravy při Rally Šumava, ale to je ta nejviditelnější věc. Já si mimořádně vážím měsíců, které uplynou před a po rally a kdy autoklub pomáhá městu se zajištěním celé řady akcí, jako je Svatý Václav anebo novoroční ohňostroj. Mezi hosty byl také známý rally jezdec Jan Černý. Děkuju, že tvoříte tak krásný soutěže, jako tvoříte a přeju hodně štěstí do budoucna, protože vím, že to není nic jednoduchého sdružovat lidi a vím, že není jednoduchý schánit finance, takže s tím, jak to děláte, si myslím, že to bude lehce dál. Přijel i prezident autoklubu z Wiesbadenu, který kromě jiného také pohovořil k účastníkům dnešního večera. Vielen Dank für eure Unterstützung und auf eine weitere gute Zusammenarbeit und ein gutes weiteres Clubleben. Dankeschön. Mnoho děkuji za podporu a věřím další úspěšnou spolupráci v dalších letech. Děkuji. Za Autoklub České republiky přijel generální sekretář Adam Eliáš. Popřál bych pouze autoklubu a vám všem členům a fanouškům Pošumavského automotoklubu, ať se daří nadále, ať v tom pevném zdraví a v té organizační síle trvá co nejdéle a ať se máte všichni báječně a teda ten večer těch krásných 90 let si užijete. Děkuji. V té oficiální části bylo vystoupení Petra Bendla, který zazpomínal na jeho činnost po Šumavském automotoklubu. Taky jsme jeli vlastně první rallycross. Ví málo kdo, že na trati pod Klenovou, když se po té silnici Vodianovic, tak se jeli jeden z prvních rallycrossů. Teď v současné době ještě probíhá už ta neoficiální část, kdy nám zde hraje kvintet Plechtet a návštěvníci mají možnost i ochutnat něco z rautu, který připravila právě střední škola zemědělsko-potravinářská. Takže snad za 5 let se opět uvidíme při dalším výročí založení Pošumavského automotoklubu. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize Film Pro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.